A máme to tady. Jdeme na to. Dělené třetí místo. Hušek Richard. A druhý z kandidátů na třetí místo. Pešta Tomáš. Poprosím oba dva borce, aby šli na stupně vítězů. Dělené třetí místo. Hušek Richard a Pešta Tomáš. Dobře, druhé místo, Rejtr Dominik. Kde máme Dominika? Trojku. Máme tady aspoň Ševčíka, Krištofa. Tady je vítěz, ten, co měl tu dvojku na Vyseči, to si pamatuju, z Českých Budějovic.